Tak, lekce 2. Začali jsme tím, že jsme zase navázali na pravou ruku. Zase, tak jak jsme to ukazovali předtím, položit prostě levý prsty na hmatník, nechat ho jenom takhle utlumený. Pro připomenutí základní rytmus zase 60. Downstrokey, a tenhle jednoduchý rytmus na tu práci s pravou rukou jsme navázali tím, že mezi těma úderama toho metronomu dáte jeden úder nahoru. Takže takhle. Jo? Ještě jednou pro rychlé vysvětlení. Začnu dolů, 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 dolů. Mám mezi tím pořád dost času, takže to můžu proložit jedním nahoru a to ruka mi půjde přirozeně nahoru dolů. Jo? Takže pokud se nebudete trefovat, pokud prostě pořád budete cítit, že jste mimo rytmus, když máte puštěný ten metronom, tak začněte zase jednoduše dolů, dolů, dolů. A ve chvíli budete mít pocit, že to už zvládáte, ta se rovná tomu, že už vás to rozhodně nebude bavit, tohle cvičení, tak do toho přidáte ten meziúder nahoru. Pro mě fungují jako takový guide toho, abych se nestratil v tom rytmu. Jo? To je důležitá věc, do které to pak nabalíme později, protože když pak pojedete rychle s pravou rukou, tak si těžko dáte třeba dvojnásobný metronom 120, protože vám to prostě nepobere mozek. Takže cvičení číslo 1. Cvičení číslo 2. Nový akordy C a G. Na hodině jsme stihli projet jenom C, tak jenom pro zopakování. Prst číslo 1, struna H, první pražec. Prst číslo 2, struna D, druhý pražec. A prst číslo 3, struna A, třetí pražec. Zase snažím se dodržet všechny principy, které jsme si ukázali, naučili. Mám ty prsty co nejvíc kolmo k tomu hmatníku. Ideálně tak, abych zápěstí měl v jedné rovině s loktem. A tak, abych si prostě netlumil ty ostatní struny. A zase u tohoto akordu je žádoucí, aby nezněla struna E. Takže pokud to zvládnu jenom pravou rukou, tak aby nezněla, tak super zvládám. Pokud ne, tak si tam přiložím ten palec a jenom jako utlumení, no, aby se prostě dotýkal. Nic tím nemačkám, protože kdybych ho mačkal, tak ho pravděpodobně zmáčknu na druhém pražci. No, a bude tam prostě zvuk, který tam nemá být. Takže když ten přiložím, utlumím, je to téměř neslyšitelný. Pokračuju. Jo? Všechny akordy cvičíme s tím metronomem, zase ideálně na té 60. A projedeme klidně zase všechny rytmy. Takže základní. Pak ten druhý, co jsme si ukázali v první hodině. Tak, třetí, co jsme si ukazovali v první hodině, byl dolů, dolů, nahoru, čili tak. A teď ten další, z druhé hodiny, v podstatě čtvrtý, tak je to proložení dolů, nahoru, jo? S tím, že nejsem závislý, nebo vložím to prostě do mezidobí mezi úderem a metronomu, čili takhle. Jo, každý úder dolů bude současně s metronomem, každý úder nahoru bude mezi úderem a metronomu. Tak, pak jsme tady měli cvičení na jednotlivé struny. Začali jsme asi tím nejjednodušším, co jde. První prst, ukazováček, prázdná E struna a druhý úder je druhý pražec E struny, což je tón, který se jmenuje Fis. Jo? Čili to je E, F, Fis.
metronomem. S pravou rukou pracuju, jak jsem říkal na začátku, stejně jako kdybych držel trsátko. Tak, pokud mi to jde, můžu klidně zkoušet jiný pražce, klidně jiný struny. Úplně kdekoliv na hmatníku. Tohle už je čistě na vás. Jo, jenom si uvědomit, že hraní na kytaru tou levou rukou nejsou jenom akordy, jsou to prostě jednotlivý struny. Tak. A poslední věc, co jsme měli, tak jsme si zahráli v podstatě tu základní kostru bluesu, bluesového žánru, což jsou 3 akordy, respektive 2 akordy a s jednou strunou. To bude ten 3. tón, čili první E-dur, známe z první lekce. Tak, druhý A-dur, taky známe z první lekce. A 3. tón bude Háčko, což je na druhé struně, na A struně na druhém pražci. Čili druhá strana odzhora, druhý pražec. Jo? Takže ještě jednou, začnu od Ečka. Na 4 doby. A zase zpátky na Ačko. Zkusíme to zase s metronomem. Na 4 doby. Čili. Měli blues projetej. Pokud to tak nějak budete spolehlivět do příští hodiny, tak úplně paráda, navážeme na to. Jednu věc, co jsme nestihli v minulý hodině, je ten akord G. Asi jsme si tomu rychlosti ukázali, teďka to ukážu podrobněji. Ve většině teoretických obrázků, kde budete mít G-dur, bude nejspíš zobrazený bez téhle struny, čili bez háčka na 3. pražci. Já doporučuji to hrát už rovnou se všema 4, protože prostě ten akord zní plnějš. Jenom pro ilustraci, pokud budete hrát bez téhle struny, tak to bude znít takhle. Jo, čili prázdná struna H, pokud to budete hrát se všema 4, bude znít takhle. To znamená, na struně H zmáčknete 3. pražec. Tenhle rozdíl. Jo, takže bez a s. Tak. Co se týče rozložení, tady byste neměli mít určitě problém s tím, že byste si prstem tlumili nějakou strunu, kterou si nechcete tlumit. Je to teda, jsou dost daleko od sebe, takže ten grip toho akordu není úplně jednoduchý, ale zároveň si myslím, že ho velmi rychle vyladíte tak, aby zněl prostě čistě. Takže struna E, pražec číslo 3, druhý prst, struna A, pražec číslo 2, první prst, struna H, pražec číslo 3, třetí prst a struna E, pražec číslo 3, čtvrtý prst. No a zase si samozřejmě všechny ty akordy si projeďte ve všech těch rytmech, čili
nahoru, dolů, nahoru. A pak ten poslední čtvrtý, který je z té druhé hodiny, což je v mezičase toho metronomu. Tak, a to je z druhé hodiny všechno. Domácí úkoly jsou úplně jasný. Doučit se akordy C a G, procvičit hru na jednotlivých strunách. Je na vás, jak to uděláte, jestli to uděláte takhle přes 2 pražce vždycky o tón nebo o půl tóny přes 1 pražec. Čistě na vás. A pak je ten nový rytmus v tom mezidobí. Klidně si zkoušejte s metonovem i jiný časovače než tu 60, klidně si tam dejte prostě 80, 90, 100. Klidně pomalejší, rychlejší, je to na vás. A poslední věc je ten blues, čili od E-dur do Ačka, tón H, zase Ačko a Ečko. To je za mě vše.